Jmenuji se Martin Zbořil, jsem spolumajitelem v rodinné firmě, hospodařící v katastru obce Velboš. Zabýváme se jak rostlinnou, tak živočišnou výrobou a pohybujeme se i v oblasti poskytování služeb zemědělství. Zpracováváme 120 hektarů, toho se snažíme vyrobit krmení pro 300 kusů hovězího dobytka. Ve službách zajišťujeme obsluhu bioplynových stanic i podniků prvovýroby, to znamená lisování, slámy, sena, sklizeň, kukuřice, senáže a uložení jak do vaku, tak do jamy. Pohybujeme se jak v České, tak v Slovenské republice. Nejdále jsme byli v Dudincích na Slovensku i Šturovu a v České republice jak Morava, tak Čechy, okolí Prahy a Kladna. Snažíme se do půdy vracet co nejvíce organické hmoty, proto jsme v roce 2016 pustili kompostárnu. Funkce kompostárny spočívá v tom, že svážíme odpad z obcí v kontejnerech a poté vkládáme po předrcení hmoty hmotu do vaku a následovně organické látky využíváme zpětně k hnojení na našich polích. V loňském roce jsme začali řešit nákup nového secího stroje. Měli jsme možnost zapůjčit si i konkurenční stroje, které ale nepracovaly úplně k naší spokojenosti, proto jsme vybrali značku Bedna. Stroj pracuje i v obtížných podmínkách, protože se pohybujeme na Šumpersku, kde už je nadmořská výška o něco výš a půda není tak lehce zpracovatelná, tak potřebujeme, aby stroj pracoval i v obtížnějších podmínkách. To znamená těžší půdy, kamenitost, méně organiky a jde i o nastavení stroje v rychlé změně na různých polích. Výbavu secího stroje jsme volili tak, aby jsme jedním přejezdem udělali co nejlepší práci pro samotné setí. Záběr 4 metry jsme volili z důvodu jak finančních, tak pracovních podmínek. Není jednoduché dodržet v těchto podmínkách pracovní rychlost, tak aby stroj pracoval co nejlépe. Jmenuji se Jakub Jurka. V podniku jsem zaměstnaný jako traktorista obsluha zemědělských strojů a pracuji zde už 2,5 roku. Obsluha tohoto secího stroje je velmi jednoduchá. Pro kalibrace výsevků nemusím nikde lozit pod stroj. Vše jednoduše skalibruji hned za strojem. Secí stroj není naváděný podle navigace, ale jezdím podle znamenáku. Jezdím rychlostí 10 až 12 km v hodinu. Za den udělám až 45 hektarů podle půdních podmínek a velikosti pole. Touhle secí mašinou sejeme dávku 220 kg na hektar. Výbavu, kterou máme, jsme volili z toho důvodu, že hospodaříme na 90 hektarech orné půdy, z toho 30 hektarů osíváme kukuřici, 30 hektarů pšenici, 30 hektarů hrachem a nemáme tolik finančních prostředků na nákup dalších půdu zpracujících strojů. Tím pádem potřebujeme vyřešit setí i hned do oračky. Dále máme v plánu stroj využít ve službách a poskytování služeb pro menší zemědělce, kteří neobdělávají velké výměry.